Kateřina Bubánková, vítězkou pohárové soutěže Pony Tury v rámci zimního jezdeckého poháru sezóny 2020. Kalovická hala letos poprvé, jak vyhovuje tobě a tým koním? O, tak, děje se to tady moc nelíbí, ale Quintinovi i to přijde fajn. Co je nejsložitější tady právě v této kalovické hale? Asi nic. Parkoury. Dnešním autorem parkouru Zdeněk Krpela, který pony soutěže staví pravidelně, takže jaké tratě připravil právě pro dnešní soutěže? V pohodě to bylo. Kdybychom měli zmínit nejtěžší místo v základním parkouru, které by to asi bylo? Tak to bylo asi z osmičky na devítku v rozeskakování. Přeci jenom halové soutěže mají svá specifika, je tady trošku jiná akustika, je tady samozřejmě vyšší lambrina, jak to komplikuje život jezdcům? Tak mě to nevadí a asi nějak. Dnes plný bodový zisk za vítězství v pohárové soutěži. Co dál v rámci zimní série? Za 14 dní opět Kralovice, potom případně Tlumačov? Tak asi sem pojedeme znova, je to hezký a super. Za pár týdnů vlastně odstartuje i venkovní sezóna letošního roku. Tak jaké jsou ty hlavní cíle právě pro ten letošní venkovní rok? Tak s poníkama chceme jít na mistrák a tak různě. Tak držíme palce, ať se daří. Děkuju. Miloslav Vítek slaví vítězství v rámci malé túry kralovického pokračování zimního jezdeckého poháru. Kralovická hala možná specifická, ano nebo ne? Trošku specifická, nám to nevadí. Její specifika? A trošku užší, ale jinak je v pohodě. Pojďme k dnešní soutěži stavitelem Zdeněk Krpela. Jakou známku by od vás dostal za dnešní parkoury? Dvojku. Proč dvojku? Dvojka. Dobře, základní část, nebo vůbec celý parkour pro dnešní malou túru, jaký byl? Já myslím, že jako příjemný, dobře cválání, žádný komplikace, žádný záludnosti. Možná tady do dvojskoku, že tam je jediná koukavá věc, jako, ale jinak nic. Konkurence, která se sjela právě pro dnešní pohárové soutěže v rámci zimní série. Jak vám, jakých soupeři byli ty hlavní? Tak asi Míla Příhoda, Lukáš Sojka a no, asi tak to, asi takhle. Dařilo se v dnešním L, čeká se ještě S? Jo, určitě s touhletou kobylkou, která teďkom byla první, tak pojedu ještě S-ko. Dnes vlastně druhé parkourové pokračování zimního jezdeckého poháru, za 14 dní opět Královice, potom Moravská část, festival a tak dále. Kde všude se ukáže Miloslav Vítek? Nevím, jestli pojedu ještě sem teďkon, ale nebo jestli už pojedu až rovnou sem na finále, to ještě nevím, to ještě je podle plánu. Takže letošní nové pravidlo, že elitní desítka se dostává rovnou do finálové soutěže, vám vyhovuje? Mně naprosto vyhovuje. Držíme palce. Děkuju, naschle. Miloslav Vítek, dnes jsem dvojnásobným vítězem pohárových soutěží v rámci zimního jezdeckého poháru. Jak obtížné bylo dnešní S? No dnes, a to mně přišlo obtížnější významně než L-ko. Kdybychom měli zmínit takové ty nejtěžší pasáže v základním parkouru? No já si myslím, že do toho dvojskoku těch 5-6 svalových, tam někdo dělal 5, někdo 6, tak tam si asi největší problém byl. Poměrně hodně dnes stavitel Zdeněk Krpela využívali ostré obraty a poměrně prudké nájezdy, jak vám to vyhovovalo? Mně to vyhovuje, jako bylo v tomhle tom úplně, ba naopak tuto nastartuje vždycky. Při úvodu jednoho z parkourů, tam byla ve vašem případě taková velmi významná dlouhá klusová pasáž. To byl záměr, anebo omyl? Ne, záměr to není, ale když bych ji hodně pobídnul, tak ona by mě pak vezla, moc bych jako nezatáčel. Takže riskoval jsem to, že udělám asi chybičku, ale pro ní tohle bylo lepší a pak už to plynulo. No. Pouze ty dvojice dokončily obě části poslední soutěže bez trestných bodů, vy a Tereza Miková, která bývá často hodně rychlá. Jak hodně vás strašil její čas a její jízda? Tak ta je vždycky hodně rychlá, takže strašil. Místo, které rozhodlo, tam ten náskok byl v řádu 2 sekund, takže poměrně významný. Tak já si myslím, že ten obrat tady před tou pětkou a pak i za dvojskokem si myslím, že hodně jsme zatočili, až jsem měl trochu strach, protože to tady kobyle uklouzlo, tak jako, asi to. Dnes double, dvojnásobné vítězství, cesta do finále je otevřená tím pádem, takže do té doby klid anebo další starty v rámci zimní série? V rámci zimní série asi bude klid, si myslím. Uvidím, co na to paní majitelka, která bude mít určitě velkou radost, tak jestli mě nepožene ještě někam. Uvidíme, držíme palce. Děkuju, naschle.